příjemný dobrý večer vám všem posluchačům Rádia Bohemia, samozřejmě i všem příznivcům České konference. Chtěl bych vás touto cestou všechny srdečně pozdravit. Je právě sobota, jestli se nepletu, 13. srpna. A my se tady se s mojím kolegou z České konference vracíme z velice vydařené akce v Příčovech, která dostala, nebo se nazývá, je to vlastně pastorecké setkání v Příčovech, které se letos odehrálo už po čtvrté. My jsme tam byli poprvé a já jsem velmi rád, že můžu touto cestou vás všechny informovat o tom, že to setkání opravdu stojí za to. Bylo to velice, velice příjemné, inspirativní, řekl bych i důstojné, protože i ty prostory, kde to bylo, ta zahrada, zámecká zahrada v Příčovech, je velice krásná, skromná, ale nádherná, s krásnými starými stromy a pod velikánskou, opravdu obrovskou lípou a jedním mohutným kaštanem bylo umístěné malinké pódíko a tam se odehrával celodenní program přednášek a určitých blogů, nebo spíš bych řekl diskuzních diskuzních blogů, kde opravdu vystoupilo mnoho přednášejících, mnoho hostů a bylo to velmi, velmi dobré. Rozhodně bych chtěl tímto pomoct tomu, aby až se budou na internetu možná objevovat různé protichudné reakce nebo pomluvy, tak nevěřte tomu, protože právě my, nebo i já z České konference mám za sebou desítky konferencí na různých místech, včetně 10 ročníků České konference a mnoho dalších akcí. Takže mám možnost toho velkého srovnání, mám možnost porovnat tyto akce, můžu říct, která se povedla nebo nepovedla, která za to stála nebo nestála, a i včetně toho, jakým způsobem to bylo zrealizované a připravené. Tato akce rozhodně musím pochválit, perfektní občerstvení, zázemí, program, všechno bylo fakt zařízeno na jedničku. Takže to jen proto, to říkám proto, abyste při příštím roku, až přijde a bude další setkání v Příčovech, tak abyste neváhali, protože to za to stojí tam přijet. A i přesto, že přímý přenos dneska byl, ale prý nefungoval zvuk, to znamená, že si budete muset počkat na záznamy, které z toho budou, tak to osobní setkání, osobní navštívení této malé vesničky a tohoto krásného zámeckého areálu v Příčovech, to, co se nedá nahradit, to člověk musí prostě prožít. Byli tam velice skvělí lidé, já jsem rád za ta setkání, za plno podnětných rozhovorů, samozřejmě i možnosti navázání spolupráce nejenom s Českou konferencí, ale samozřejmě i s Rádiem Bohemia, takže nás bude ještě očekávat mnoho dalších schůzek a podnětných nápadů, inspirací, které bychom chtěli do budoucna zrealizovat pro to, aby v této zemi bylo lépe. Já jednoznačně, kdybyste se mě zeptali, co bych vyzdvihl v tomto dni, tak jednoznačně musím vyzdvihnout panelový blok. Ano, no to byly to panelové bloky, který vedl Stanislav Novotný, kde si pozval specialisty přes energetiku a přes zemědělství. Musím říct, že tento blok byl úplně fantastický, vynikající, protože nejenom, že dokázali v tom určeném čase popsat celou tu situaci opravdu velice erudovaným a řekl bych srozumitelným způsobem, tak zároveň v tomto blogu zazněly i možnosti, jak by se dalo z toho vyjít ven, to znamená byly přestřeny cesty a možnosti, jak to jde spravit, jak by se ta situace energetická a i ta potravinová dala na podzim vyřešit a nemuselo by to trvat dlouho, to znamená, že bychom mohli už ty zimní měsíce být v daleko větším klidu, než právě teď, nebo než budeme v těch podzimních měsících.
za to jsem velmi rád, protože nejenom za ty hosty, ale i za ten způsob, protože ten způsob, jakým to všechno bylo podané, byl vynikající. Já jsem něco málo nahrál, a takže tady po tom mém povídání a tady, tady po té mé takové živé reakce, protože právě jedeme z toho místa a chtěl bych to, aby to bylo už dnes večer zveřejněno, tak si můžete poslechnout tu ukázku tohoto blogu, co jsem zachytil, co jsem stihl zachytit, a to si vychutnejte, protože za to to stojí. Musím říct, že by to mělo slyšet opravdu daleko víc lidí, a až to bude potom v té profesionální kvalitě zveřejněno někde na YouTube nebo na nějakých jiných sociálních sítích, nenechte si to ujít. Samozřejmě i blog, co se týče toho dopoledního ranního, který vedl pan Semín, byl taky skvělý, týkal se digitalizace, která nás má totálně dostat do područí a ovládání a sledování všech našich kroků, našich životů, našich pohybu, našich peněz a tak dále. Byl taky velice přínosný, ale samozřejmě na některé, skoro bych řekl, slabší povahy by to mohlo působit velice smutně, možná beznadějně, možná depresivně, ale prostě to tak je, je to tak, ale to neznamená, abychom házeli flintu do žita, je o to víc důležité, abychom semkli se v jeden velký šlik, jak jsem vyzýval při posledním vysílání Rádia Bohemia, že potřebujeme tu jednotnost a zároveň vyzývat se k velké bdělosti, protože hovořilo se samozřejmě v kuloárech i o volbách, které nás čekají, tak samozřejmě určitě doporučeno všem vám nevolit všechny ty, co se podílí na té velké vlastizradě této země a co jsou zastánci všech těch hrozných rozhodnutí, které nám škodí. To znamená ta pěti demolice, co tam je, nebo pěti kolka, taky se tak říká, těch nás je daleko víc, ale ta pěti demoliční četa, co tady demoluje tu zemi, nejenom ekonomicky, ale řekl bych i morálně, i mravně, i co se týče určitých hodnot, tak prosím vás, jestli se můžu už teď přimluvit, nedávejte jim své hlasy, to by cesta nevede, to by bylo ještě horší, než mnozí z vás si dokáží představit. No a samozřejmě byla tam taky velká naděje v mladou generaci, protože v tom závěrečném vystoupení na této akci se objevila skupina lidí, kteří si říkají buditelé, a je to parta mladých lidí, kteří chtějí navázat na vlastenecké kořeny, které sahají ještě před vznik první republiky. Takže uvidíme, jak se to těm mladým klukům podaří. Jejich vystoupení mě zaujala, bylo to zajímavé. Samozřejmě si uvědomuju, že to mládí to vidí nějakým způsobem a naše zkušenosti 40-tníků a 50-tníků nám lecos ukázaly, že některé věci se budou muset řešit ještě trošku jinak. Ale i přesto jsem za to velice rád a o to radši budu, když se tito mladí lidé zapojí do diskuze, do dialogu s náma se všemi a možná se podaří vytvořit něco, co tady doposud ještě nebylo. Takže nevzdávejme to, držme pozice. A teď si tak ještě v rychlosti vzpomínám, že vlastně tam byl velice taky zajímavý blog, který se týkal politiky nebo politologie a určité historie vlastně toho, jak bych to nazval, toho systému, který zde vládne v této zemi i v naší republice, který vedl pan Žantovský. Takže bylo tam toho opravdu velice mnoho. Všechny ty záznamy najdete na YouTube, předpokládám. Točila to televize Raptor a ještě tam byly nějací další mediální podporovatele. No a v tuto chvíli už jenom můžu si přát, abyste nestratili odvahu, spíš naopak, abyste neupadli do nějakých smutných nálad, spíš naopak si našli kus radosti i v tom, že se národ bude muset možná některým věcem postavit daleko, daleko více než doposud. A 3. září se uvidíme v Praze na velké demonstraci.
která určitě bude důležitá, byť si samozřejmě všichni uvědomujeme, že pouze demonstrace to nezmění a je to spíš jenom takový výraz nebo velká snaha o postoj nebo o naše vyjádření postoje, jak to nechceme, nebo co se nám opravdu nelíbí, protože když budeme mlčet, tak jak už bylo mnohokrát řečeno, že tomu zlu stačí i to, že nic neuděláme, jelikož má dost svých přisluhovačů na to, aby to udělali za nás. A to bychom neměli nepustit. Takže doufujeme, že se všechno na podzim podaří a proměnit, možná i zvrátit v náš prospěch, v prospěch, kdy zájmy české země a především českých občanů budou na prvním místě. Takže ještě jednou vám všem přeji hezký a příjemný večer i další dny v tomto letním období. Nestrácejte tu dělost, sledujte i po očku tu politickou scénu, abyste byli připraveni na to zareagovat včas a správně, až to bude potřeba. V tuto chvíli se s váma loučím, nejenom za sebe, ale i za Českou konferenci a Rádio Bohemia a samozřejmě si můžete pustit za chviličku to, co jsem natočil já při pozorování nebo při prožívání tohoto setkání v Příčovech a vystoupení pana Stanislava Novotného s jeho hosty. Bylo to opravdu vynikající a věřím, že to mnohým z vás otevře ještě více očí a poznání, že tady mnoho věcí nehraje a je potřeba se na to podívat, jak se říká, do zrcadla a pak zaujmout ty správné stanoviska. Naschledanou, mějte se hezky a nestrácejte naději, hlavně držme pozice.